Češi každoročně patří mezi celosvětovou špičku v konzumaci piva. V posledních letech mezi nimi roste obliba zahraničních trendů. K nám se dostává se zpožděním svrchně kvašený piva, studeně chmelený piva, což asi nejznámější zástupce India Pale Ale nebo IPA zkráceně. Pokaždé je to pivo maličko jiný, podle toho, jaký je ten pivovar a že tam kromě hořkosti můžu cítit i prostě nějakou ovocitost. Mě tam chutná ta chmelená chuť z chutí ovoce a mám rád vlastně lehčí IPA teď v létě a třeba nějaký tmavý ale zase v zimě. Za minulého režimu tady nebyla, přišlo to někdy po zhruba 92. třetí rok se začaly dělat první pokusy se svrchně kvašenýma pivama a s IPou. Dostalo se to tím, že lidi začali cestovat do zahraničí, objevovali, někteří to začali přivážet sem. Inovacemi v oboru pivovarnictví se zabývá Výzkumný ústav pivovarský a sladařský. Mezi jeho úspěchy z posledních let patří například pivo pro celiaky, tedy lidi s bezlepkovou dietou. My jsme to vymysleli, patentovali a licenci jsme prodali žateckému pivovaru. Ostatní pivovary začínají dělat taky, ale nemůžou to dělat tím postupem, který jsme patentovali. Jaký další trend se v pivovarnictví objeví, ukáže až čas. Tomu, že by někdo obral Čechy o prvenství v konzumaci piva na osobu, ale zatím nic nenasvědčuje. Pro Vyšší odbornou školu publicistiky Jakub Říha.